Ahoj lidi, moje jméno je Ráďa a vítám vás u prvního dílu Minecraftu na počítači. Otevřeme dveře a uděláme si prohlídku našeho malého baráčku. Je docela útulný a malý. Jdeme se kouknout. Tady je ložnice, která měla být pro 4, ale jenom pro jednoho. Potom jdeme sem, tady mám plnej sud. Plnej, fakt jakože plnej a nevím, co dělat s těma věcma. S tím, že tady to už si rovnou vemu do inventáře a rovnou si to přendám, protože já jsem byl plavat. A tady je záchod, tady je umyvadýlko a tady byli zombíci, ale já jsem slyšel ještě nějaký jako divný. Tady ten Minecraft jsem založil vlastně, počkejte, se tady na to můžu kouknout. 2 hodiny a 38 minut mám odehraných a tady se schválně koukněte na ty statistiky. Já si ten mikrofonek dám možná trochu blíž, i když takhle doufám, že je to dobrý, takhle doufám, že mě slyšíte líp. A takhle já si sem možná dám nějakou... tak nic. Šatna. Steve. OK, chci být Steve. Já chci být Steve, vytvořit postavu. Já nechci Alex, já chci být Steve. A nebo jak se jmenuje tenhle elf? Zuri, já jsem hrál za Zuriho. Ale chci Steva. Teď jsem Steve každopádně. Jo, hraju za Steva, tady je to vidět. A my si ještě jdeme přendat tu želví helmu. Jsem tady bojoval chvíli s Endermanem, to bylo taky jako život. Ježiš, to bylo plný stresu, já jsem se toho Endermana docela bál, abych se přiznal. Protože on na mě hned jako vyletěl, tady na mě otevřel tu jeho pusu. Já jsem nechtěl s tím bojovat, ale... Prostě to dopadlo tak, že jsem ten Minecraft vypl a... Tak. Kde je slunce? Už bude západ, tak přežijem tady aspoň spolu 1 noc. A... Já nevím, mám docela hlad. Jak to tady podle toho vidím, tak krávo, potřebuju tě. Děkuju, děkuju krávo. Budu mít za chvíli novej další level. Nebo za chvíli, to není úplně za chvíli. Ale, no nic, promiň koni. Co chceš, co ti je? Já tě chci, ale... Tenhle si mě nechce okočit, a co tenhle? Tenhle asi ještě nepůjde, co? Ach jo, škoda, tak nemůžu mít koně, no nic nevadí. Můžu si ochočit krávu, to by mě taky zajímalo, jestli si můžu ochočit krávu. Ale to podle mě asi úplně ne. Ne, tak to nejde. Pravým tlačítkem na ní klikám a nejde na ní nasednout. Hele, co tady je za vodítko? Vesničane, ty jsi z někoho... Ty jsi tady zabil lamičky, to je spontán. Počkej. Co to tamhle plave? To je divný. Já jdu na moji soukromou pláž, kde jsem viděl, co to bylo. Tam jsem ve vodě viděl nějaký lapis, každopádně. Ty kráso, tamhle je lítající ostrov, toho jsem si nevšiml. Tady, když bych šel dolů, tak by tam byl lapis.
vypadá taky trochu realisticky, ale lepší by to bylo se shaderama, že jo. Co si budem, to je vždycky prostě lepší. Ochočit ovci si nemůžu, očividně. Zkusím, ne. To je ten kuň, co mě schazoval, že jo. Já ho zkusím ještě jednou a asi nechci mít panáčka. Ne. Nechceš, jo? Co ti je? Já toho koně dál trápit nebudu. Jsem skoro spadl jeskyně. Přežijeme tady spolu jeden den a příště přežijeme... No, kolik bychom příště mohli přežít? No, tak to by mě teda zajímalo. To by mě zajímalo, můžeme přežít takových 5 dní. Já se vám za chvíli ozvu. No lidi, každopádně. Co si budem, za chvíli už bude noc, já vám to ukážu. Tady je vidět, jak jsem nešikovnej. Co to... No to je prd vidět, no. Já se jdu najíst. Koukejte, kolik mám masa. 14. Aha, tak já to musím udělat po kouskách. Tak 14 a 15, 16, 17 tohohle masa. A 13 tohohle masa. Já nevím, já to asi dám vypíkat a ozvu se vám, až to bude vypečen. Až to bude vypečen, tak se vám ozvu. Teď jsem akorát slyšel zombíka, skeletona. Tak už se nám to vypíká a já bych si typl, že už je noc. Proč sakra slyším skeletona? Nevím, nezajímá mě to. Jdu vypíkat. Teď jsem zjistil, že jsem tam dal všechno to uhlí, tak to je skvělý, no. Nevadí, no. Já nevím, já potřebuji asi 4 masa, nevím, to stačí. Jsem si to nedal do inventáře, no nic, tak já se... No už je noc, takže se najím... ráno to spolu tady nějak zakončíme. Ráno se ozvu. Tak super, už je ráno, ale zase se mi to seklo. Hej, můžeš se odseknout? Jo, už bych tady měl mít připraven ty stejky. Jo, aha. Stejky, no tak to si dám. Jsme tady spolu steak a potom to nějak společně zakončíme. Tak, jdu se nežrat. Aha, počkej, čím já jim? No tak to by mě teda zajímalo taky. Jo. Dobrý, tak mi to stačilo. Tak mi stačil jeden steak. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Mějte se hezky a zatím ahoj.